Staročeské máje a jejich tradice si připomněli v městě Vroutech. Zde se v ranních hodinách sešla omladina, aby celý den věnovali právě tomuto staročeskému zvyku. Dnes tady máme majovou zábavu, je to každoroční tradiční akce. Letos nám to trošku zhaprovalo, protože máme problémy s kapelou, ale doufám, že se to všechno povede. Počasí vyšlo. Nezbývá, než doladit divčí útěsy. Místní kovboj zažene své svěřence do chlívku a vše může začít. Začátek května je také spojen se stavěním májek. Obyčej stavění májí je velmi starý a znají ho po celé Evropě. Možná je to pozůstatek prastarých jarních slavností, kdy strom představoval strážného ducha obce. Asi 20 párů jsou obsazený všechny kroje a no já jsem tady po druhý teprv, ale je to ve Vroutku docela dlouhá tradice. Budou chodit po obci, budou zvonit na zvonky, kde jsou májky a budou tahat děvčata k tanci vyzývat, aby se zatančili a budou je zvát na večerní zábavu. Jeden z mládenců se nabídl, co by zručný moderátor. Zde je tedy jeho umělecký výkon. Ahoj, já jsem slyšel, že tady pořádáte staročeské máje. Jakou ty máš tady funkci? Vypadáš docela dobře oblečený. Co to znamená? Já jsem dráb. Co znamená dráb? Žádáme lidi o nějaký příspěvek. O nějaký příspěvek, že jo, na staročeské máje. Jakože, víte? Aha. Pak to dáváme na obleky a takovýhle, kupujeme si z toho a... Tak, obleky, jako obleky domů, nebo třeba, že jo, dávám příklad. Centrum města bylo tedy svědkem předání práva z rukou starosty a zde se také započalo tančit a veselice, tak jak je tomu na staročeských májích zvykem. Na tančící vroutecká děvčata donutil zastavit i jednu kolem projíždějící skupinu motorkářů. Tyto poté s děvčaty pěkně v kole roztočili, akorát pánové se v kožených oblecích pořádně zapotili. Čí jsou motorkáři? Naši! Zde také začal jeden úkol, a to je vybírat takzvané dobrovolné mýtné za průjezd městem. Poté se šlo tradičně od domu k domu, kde se také jeho obyvatelé přidali k tančícím dvojicím. Samozřejmě nesmělo chybět něco dobrého na zub, no a trochu toho lahodného moku. Večer tak ten již poté patřil všem a při tancovačce již zazpomínali jenom na to, co si za ten den užili. A věřte, že toho nebylo málo. Na vysoký jalovec, na vysoký jalovec.